Posílají mě za vámi vaši bratři. Co má být? Hledám knihu, která má na obalu stříbrný ovál a na které je bůh Glux v zelené a fialové barvě. To zřejmě myslíš tu knihu, co má název Zlatým písmem. Nemohu si vzpomenout na název, ale mí bratři by o ní měli něco vědět. Tak děkuji. Posílají mě za vámi vaši bratři. O co jde? Hledám knihu, která má na obalu stříbrný ovál, zlatý název a na které je bůh Glux v zelené a fialové barvě. Na název si teď nevzpomenu, ale je to určitě ta, co je psaná hnědým inkou. Tak děkuji. Posílají mě za vámi vaši bratři. Co má být? Hledám knihu, která má na obalu stříbrný ovál, zlatý název, je psána hnědým inkoustem a je na ní bůh Glux v zelené a fialové barvě. To asi bratři myslí tu knihu, co je psaná na světle zeleném pergamenu. Tak děkuji. Posílají mě za vámi vaši bratři. Co má být? Hledám knihu ze světle zeleného pergamenu, která má na obalu stříbrný ovál, zlatý název, je psána hnědým inkoustem a je na ní bůh Glux v zelené a fialové barvě. Aha, tak to měli říct dřív. Tu knihu napsal svatý Rasimen a jmenuje se Bůh Glux v ověřených faktech. Mnohokrát vám děkuji. Jsem vám, bratře, opravdu vděčný, že jste mě poslal za vašimi učenými bratry. Poradili mi knihu svatého Rasimena Bůh Glux v ověřených faktech. To vám poradili opravdu dobře, protože tahle kniha je opravdu dobře napsaná, i když v posledních letech se k ní naši bratři obracejí velmi zřídka. Raději si berou jiné. Děkuji, ale tato by mi stačila. Kdybych náhodou potřeboval další informace, určitě za vámi přijdu pro radu. Plaval za námi a my jsme k němu modlitby vysílali. Glux nám ve své neskonalé milosti odpověděl: Buďtež mi i nadále věrni, mí kněží, já vás ochráním před zlem tohoto světa. I bratr Kratos omdlel štěstím a již nikdy se nám ho nepodařilo přivést k vědomí. I předvedl se nám bůh Glux v celé své kráse. Jeho jasná zeleň nádherně kontrastovala se sytou modří oceánu. Máchaje mohutným ocasem vynořil se skoro celý z vody, kteráž z něj stékala bliskotavými proudy. Vzlétni k výšinám nebeské klenby, tak, jak vzlétají k tobě naše modlitby. I on nám odpověděl: Toť nemohu, neb voda je můj živel. Na souš přicházím též, ale vzduch není mým oblíbeným prostředím. I my jsme sepjali ruce své a zvolali jsme nadšeně: Vždyť ty jsi náš mořský bůh, ó Gluxi. I plavil se náš vor dál po mořské dálavě a Glux zmizel směrem východním, kterým jsme se dali i my a veslovali pilně za naším milovaným Bohem. A po 2 dnech jsme uzřeli břeh tak,
jak nám ve své neskonalé milosti náš pán Bůh Glux naznačitě ráčil. Tady ale něco nehraje. Neříkal snad král, že Glux na Digora zaútočil ze vzduchu? Asi bych tam měl ještě zajít. Vaše bojovnosti, dovoluji si vás ještě jednou obtěžovat svojí nicotnou přítomností. Předpokládal jsem, že se s námi setkáš až při obětní slavnosti. V klášteře Orinském jsem narazil při studiu. Ale my jsme tě tam poslali rozjímat a ne studovat. No fuj! Přesto jsem tak učinil, vaše bojovnosti, i když se za to hluboce omlouvám. A přišel jsem tam na věc, kterou bych si rád vyjasnil. Dozvěděl jsem se z knihy svatého Rasimena Bůh Glux v ověřených faktech, že náš milovaný Bůh Glux nelétá. Dokonce se tam tvrdí, že Glux nemá vzduch rád. Není mi tedy jasné, jak mohl ze vzduchu napadnout vašeho rádce. To je kacířství, vaše bojovnosti. To je kacířství nejhrubšího zrna. Vždyť on popírá činy našeho Boha. Na vlastní oči jsem viděl našeho všemocného Boha, kterak se ve svém strašlivém hněvu snáší z oblohy. Tvá slova, drahý Penzo, jsou pro mě nezvratným důkazem. Je to ale napsáno v knize svatého Rasimena, který... Navrhuji, abyste ho připojil jako sluhu k vaší dceři Lidře. Bůh Glux sám ať rozhodne, co se má stát s takovým kacířem. Ale já... Staniš se tak, jak pravil můj moudrý první rádce. Stráže, chopte se ho a odveďte ho na loď. Jak vidno, slavnost obětování již nemůžeme dále odkládat. Kacířství a zrada se množí. Vyplujeme ihned.